Obláznivosti. Úplně jinde než jsme teď my, pro jistotu za devatero řekami a devatero horami je poušť času. Vytvořila ji lidská fantazie, ale to neznamená, že je méně skutečná, protože všechno, co nám dnes připadá normální, vzniklo ve fantazii lidí. I dům si musel nejdřív někdo představit, i vlak. Uprostřed pouště je hluboké údolí se strmými stěnami. A na jednom jeho konci vodopád. Je slyšet na velikou dálku a jeho zvuk všechno živé děsí. Místo vody jim totiž protéká písek a ten vítr roznáší po celém údolí. V poušti se ztrácejí věci už nepotřebné lidem a žijí tu svůj vlastní život. Právě v údolí mají domov figuríny z výkladů. Jsou podobné lidem. Mají děti a dokonce i vlastního blázna. Směje se, dělá kotrmelce leze po čtyřech, věší se na strom za nohy a stále se z něj sype písek. I děti se chovají podobně, ale když vyrostou, začnou se chovat důstojně, jak to vidí u rodičů. Chodí vzpřímeně, sedí vzpřímeně. A písek zvířený větrem se v nich ukládá. Klouby jim tuhnou, těla těžknou. A strnulé figuríny se pomalu propadají jemným pískem ke svým novým hrobům.